No to so ráda, že vás tady všecké vidí, milí sousedi, sousedke, přáteli, hosti a všetci ostatní. No dežte se mi už přišli, tak to abych vám řekla něco o Líšni dávno předtím, než byla známá jako městečko. No Líšeň, lidičke, ta je slavná, přeslavná. No to Brno zdaleka tak slavný není. O Líšni se už dávno ve světě vědělo, kdež v Brně ještě kuňkale žabe. Celý leta všetci chodili do Líšně pro jídlo a ovoce. A Líšňačke se dennodenně trmáceli pódňama na Zelné rink a Dominikánské plac prodávat svý zboží, aby se všem v Brně lepší žilo. No, to vio v kolibce heděcka. Však Brňáci by chceli Líšeň vošidit a hopřit nám to první ceno. Vykládají to všelijak. Ale Líšeň byla na světě spíš jak Brno a na tém se nedá nic změnit. My z Líšně to moc dobře víme a my se nedáme. No a teď si radši poslechněte, k čemu jsem se jednou natrefila. Kdo vám tak porenko, když se ke krámko naše kmotřenke přetučí takové hések a povídá: Teti, a kdy už bude jezdit do Líšně ta nová dráha? No, kmotřenka po něm bleskli očima, nafokli se jako žaba ve flašce od okurku a Slaďočko povídá: Já, mlaďočke, bode, ale tobe tam nesměli být takový trobe, jako sešte, a pakoj se mě od krámku, než ti přetáhnu opálko přes hlavo. No já jako Líšňačka vám povídám, nechoďte na nás z mocho. To se na nás radši koknite a zaspívejte si s nama te naše pěkný líšeňský písničky.